Tak dneska večer máme nejlepší, gala večer, co jste v životě neviděli. Clash of the Stars 7. Jsou tady nejlepší zápasníci a nemůžete si nechat ujít ty skvělý zážitky jako Clash. Vypadáš docela psychicky v dobrý formě. Jo, já jsem v pohodě, připravený, udělali jsme maximum, takže teď se děje vůle Boží. Máš něco, nějaký bolesti? Ne, úplně v pohodě. Akorát ta země trošku zradila, nečekal jsem, že se to tam vůbec dostane. Bohužel uklouzlo se, stalo se. Super, jsem spokojený, taktika se povedla. Takhle jsme to od začátku chtěli. Prostě natvrdo, hotovo. Je to tvůj první zápas? Ne, není, je druhý. Jo, a takže máš trému? Menší než předtím. Takže máš trošku, viď? Tak jasně, 10 000 lidí, jednou tolik než předtím, co jsem zažil, tak jasně, že nějaká je, no. A řekni mi, rozsekáš soupeře? 30 sekund. Wow, to byl zápas jako kurva, tyjo. Tak co, jak se cítíš? Vyhrál jsi, jo, teď ti krev, ale to v pohodě. Teď jsem si to všiml na obrazovce, že mi tady teče krev, tak jsem si to nevadí, ale byl to super zápas, ne? Jo, mám zlomený palec akorát, no, takže já si půjdu hnedka na sádru, nebo nevím, mám podle mě nějaký vyklobený, nebo to je jedno. To nevadí. Vyhrál jsem, to je důležitý a nejlepší asi zažitek v mém životě. Těším se na fanoušky, těším se na tu atmosféru a tak. Takže nemáš trému? Trošku jo, ale spíš jako sobě nějaký takový divný pocit, že může se cokoliv stát, že zakopnu, třeba půjdu na nástupovku, zakopnu, takový ty blbosti. Ale co se týče soupeře, tak určitě ne. Teď jsem tam vyzval k fantáziu, kobru. Kobra proti rybce by bylo hezký, ne? Já jsem ho viděl, jak prodávat Fizzyho telefonní číslo, tak jsem šel za ním, konfrontoval jsem ho, on se ze začátku popíral, no a potom jako zbabělá husa utekl. Tyjo, zajímavý, tyjo. Asi jsi roztomilej. Tenhle zápas s šutrem, že je osobní. Osobní v čem, jako? Protože už je to třeba půl roku, co jsme měli spolu ten první konflikt a to pokračuje. Já... Tak řekneš. Ne. Já nejsem gay. Super, rozsekáš ho? Hele, budeme se snažit samozřejmě do vítězného konce, nicméně nepodceňuju ho, je to bývalý boxer. Zabavil. Zabavil nad čím? Nad fajtama, nad bizárem, já to mám rád. Ale tebe jsem někde viděl v nějakém videu. A ty koukáš moc na porno. Ahoj, prosím, ty jsi náš král bojovník. Nechybí ti, že tady nejsi.
Ale trošku jo, teďko se tady trošku nasát tu atmosféru, příště buď budu obhajovat pás v 93, anebo budu bojovat o pás v 84. Takže zase rozsekáš jako vždycky, jo? Ale to neříkám, ale připravím se nejlíp, jak budu umět. Vždycky jsem v šatně, tak na mě jdou stresy, ale jakmile jdu do té haly, tak to spadne. Za mě spadne. Jo, to mám taky tak. Taky? No. Yes, bomby budou. Úplně jo? Yes. Hnedka na začátku nebo? Tu, okamžitě granáty. Yes, bude to lítat. Nebylo toho podle mě přestav a hlavně podceňuje se to a hlavně nemám už žádnou fízu. Hlavně budu chtít odvetu určitě. S kým? S ním nebo s kým jiným? Určitě. Odveta! Já jsem Michal Vančura, jsem hlavní trenér ve Spable Gymu Praha. Jsem celý život jenom buď jsem zápasil, nebo jsem pak byl trenér. Proto taky dneska Mína ukáže, že ty ladušce zarazí nos do mozku. Já to ani nemůžu věřit, já jsem to obávala prostě! Byl výborný! Já říkám, jak díky Paťovi, že mohl udělat tady ten zápas, že jsem se mohl vydovádět, vyblbnout, takže já jsem si to užil, to mi stačí. To jsi trošku posrala. Co jsem posral, kurva vole? Mě nezajímá žádný Barandov zasranej, to mám uprděla vole, mě zajímá jenom Lesíček. Lesíček, který se mě nejímá, ten strašně zajímá. Barandov mám uprděla, jestli strašně doprděla si do Barandova. Kurva! To je smrdo pěši, vole, Lesíčku, ty svině. Kurva! Kašle, vole! Já si tam musím teď hned, vole. Tak nejsi to s tím dám, kurva vole. Bez lidí mě to nezajímá, žádný lidi mě nezajímá. Zasrnej Lesíček, vole, kurva, těším se na tebe. Přijmi už zápas do hajzlu. Přijmi to!